malá zmoklá slepice. Jiří Řáček. Kolegyně, kamarádky z ulice. Ještě na to myslím s děsem, zdálo se mi včera, že jsem malá zmoklá slepice. Kolektivně, seděla jsem na řadu, snášela jsem kdákala jsem pronikavým kločným hlasem, když měl kohout poradu. Koncem týdne přišel sedlák, puď, popadly mě silné dlaně, zítra budeš na smetaně, zkrátka horor, dobrou chuť. Kolegyně, Katko, Hanko, Alice, upřímně mi odpověste, taky se vám zdává, že jste malé zmoklé slepice. Sněhný muži, Miloš Kratochvíl, bydleli tři sněhný muži v hořkých štítech Nepálu. Vztekali se už je štvalo, lézt do prudkých krpálů. Zvlášť, když někdy při nákupu zapomněli drohý. Jít 5-8 tisíc metrů, to naštve i zmodí. Tak odešli do nížiny, do Čech kousek za Prahu a chození po rovině jim změnilo povahu. Teď, když zapomenou drohý, ti tři muži sněhní, vrátí se, i když je fronta, jsou milí a nežní. Rytířův duch, Jana Rutová. Půlnoc bije v hradní věži, síče houká, chlup se ježí. Vítr skočí, kvíří, duch z obrazu vystupuje. Nebo rytíř zakletý, za své činy byl prokletý. Duch škovrtá, pod smůří, vdychá, hyká, potom zuří. Nebaví mě hradem courat, raději ho měli zbourat. Přes 300 let sem tam chodí, kdo mě přijde vysvobodit. Kohout třikrát zakokrhal, měsíc na nebi se schoval, vytratil se duch, zbyl po něm jen puch. Zlý pes potkal zlého psa, zev kajná, vsadili se o kus šunky, kdo dřív zemi psího psa. Běželi a pořád spolu nahoru a zase dolů. Přes pavouk a přes potok, hubky, hubky, skok a skok. Pořád šlupá při šlupáčku, přes plůtek a na přeskáčku, kolem pěti chaloupek, přes pole a přes kaluže. Žádný lépe, žádný hůře, tlamka s tlamkou, noha s nohou, teď už sotva chodit mohou, už je vlezou po čtyrech. A když oba ztratí dech, tož se oba od únavy svalí rovnou do té trávy. Celé léto v trávě spali, než se trochu zvrávorali. A co se stalo s šunkou děti? Tu jim spapal pejsek třetí. Kocour a pes. Josef Václav Sládek. Kocour krásné vousy měl, pes mu je až záviděl. V jednom domě spolu žili, od mladosti druhy byli. Jen svým knírem, to je vtip, pochodil vysvětělý. Mně v ně pyšně trochu víc, milý brachu nemáš nic. A přec neváží si dosti mojí vzácné společnosti. Přišel požár blaženě, kocour ležel na seně. Děl, když kocour tam stih, ty sněl knír a já měl čich. Vlastní podobizna, Josef Brugner. Až se jednou namaluju, určitě mě poznáte. Podle očí, podle nosu, podle tváře pihaté. A když si spolu vyjdem na kratičkou procházku, nebude vám vůbec vadit, že jsem jenom z obrázku, že mám oči vodovkové a že jsem si na míru ušil šaty z brusu nové z bálícího papíru. Cihly, Miloš Kratochvíl, povídala cihla, cihla, trošku vztekla, trošku zihla. Kde kdo si po světě jezdí, jen my tu tvrdneme ve zdi. Druhá cihla, cihla řekla, divím se, že jsi vztekla, nestěžuj si, tvář se mile, jsme přece v nádherné vile, ale žijme, kam se lidé hnou je na dovolenou. Zedník, co dosti dával tě, je teď prý taky na Maltě. Jak šli bratři pro kládu, Jiří Žáček. Jeden sedlák měl tři syny, nebáli se žádné dřiny. Kuba, dojdi pro kládu, Kuba kývl, tak já jdu. Šlapal, šlapal, přišel k lesu, já tu kládu neunesu. Posadil se, vzdychl, lech, co mám dělat, je to pech. Kuba nejde, to je, co se děje. Kuba nejde, co se děje, zavolali pro Matěje.
Matěj, běž pro Kláru. Matěj kývl, tak já jdu. Šlapal, šlapal, přišel k lesu. Já ji taky neunesu. Posadil se, vzdychl, Kuba dodal, je to pech. Matěj nejde, to je doba. Ztratili se v lese oba. Honzo, dojdi pro Kláru. Honza kývl, tak já jdu. Šlapal, šlapal, přišel k lesu. Sám tu Kláru neunesu. Na jednoho je to moc, pospěšte mi na pomoc. Chopte se té Klády, bratři, ve třech máme sílu za tři. Už se Kláda nakládá, hej, rup, šup, s ní na záda. Nesou Kládu z Javora, rovnou domů do dvora. Jak taškář napálil taškáře, Jiří Žárček. Kráčí taškář z horní lhoty, nese pytel popela. Až já kápu na hlupáka, ošidím ho z vesela. Kráčí taškář z dolní lhoty, nese pytel žaludů. Až já kápu na hlupáka, já ho šetřit nebudu. Potkali se na rozcestí, sesedli se k oddechu. Co pak neseš, pytel mouky, a ty, pytel ořechu. Taškáři se dohadují, křikem plaší lesní zvěř, dám ti mouku za ořechy, neproděláš, to mi věř. Vzali pytle a šli domů, hopsa hejsa, hopsa sa. Viděli jste, milí zlatí, takového tu pasa. A když pytle rozvázali, smích jim stuhl na tváři. Čert vem toho podvodníka, křičí oba taškáři. Kočičí dům, Jiří Havel, to jsou rány, bum, bum, bum. Kočka staví velký dům, nevíte, kde vedle stromu, že nevíte ani komu. Přeci koťatů, bum a bum a bum. V prvním patře budou bílá, v druhém patře strakatá. A ve třetím budou bydlet všichni černá koťata. Ve sklepě už stojí sprcha na klapičky od bláta. Bum a bum a bum a už stojí dům. Nad vchodem je zlatý zvonek a ten hlásí do všech stran. Pejskům je vstup zakázán, za to myškám, jak jediv, mohou vstoupit kdykoliv.